Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1022 do trakce RegioJet ze stanice Přemyšl-Bohny s příjezdem 6 hodin 22 minut bude 18 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, you have to announce it. The train RJ number 1022 operated by RegioJet from Plainfield. Hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1000 do trakce